jsem to, že to už to není také farebné, jak to bylo. A celkem dobré, lepší, to je krajší, to je. My to teraz změníme na hovno, se mi takto hrá. Takže co teď jsme dělali? Chvilku se vám ukazovala ty první části, kdy jsem vynašel. Toto je, prostě jsem si všiml, že to je železný meč. Že to není diamantový meč, to je diamantový, je ten fialový. Tenhle, to je golden. Tak. A víte, asi chtěli vědět, co je tohle. Já jsem to chtěl vědět. Takže vy to chcete, otestujeme. Dáme si zulivač, ten krumpáč. Ano, je to krumpáč. Máme dobrý krumpáč. Takže necháme s tím nasulivat. Sakra. Se musím prepnout, lebo zabiju. Dobre. Jsem také ochrápaný, lebo teraz jsem spal. Prepáčte za to sekání. My se budeme podívat na TNT. A dáme si zapalovač. Já tak nenávidím, když se to vypne. Tento svor zabavě, omlouvám se. Spravedlňujem si. Se. Malé hovna, které se tady dějí. Zapálíme. To bouchne. Takže to je super. Tak a já si s vámi loučím, uvidíme v druhé části a hezký den.